Ahoj, tady Honza Navrátil, jsem z Havířova a skateuju 10 let a společně s Novelostorem dneska jdeme otestovat SB Y-Soset Dunky. A dneska jdeme otestovat tuhle skateovou verzi Dunků, která vznikla v roce 97 půdem na skateování. Moc lidí v tom neskateuje, ale my jsme se to rozhodli vrátit zpátky na skate. Takže máme dotestováno, skateu už 10 let, hlavně skateu na závodech a na streetu. A když vy dopadáte z velké vejšky, třeba ze zábradlí nebo ze schodů, tak já skateu normálně třeba ve skateových blazerech a tam je trošku užší podrážka, takže ty dopady jsou docela znát. Zatímco tady u téhle boty, co jsme otestovali, tak mě mega baví to, že tam je tlustší podrážka, tudíž ty dopady nemají takový impuls a za mě fakt jako top. Tahle kolaborace Nike a Y-Soset vznikla hlavně za účelem boje proti depresi a proto taky tyhle Dunky mají modrou barvu, protože modrá barva znázorňuje smutek a také jako depresi. Když se na tenisku podíváme detailně, je hlavně složena ze světlé a tmavě modré barvy. Světla znázorňuje takový jako, že tam je světlo na konci tunelu, že vždycky může být líp, a ta tmavá tam znázorňuje právě ten smutek a celá ta bota je takhle složená z těch dvou barev, aby každý viděl, že i z toho temna se jde dostat na tu lepší stranu. A pokud by někoho provázela deprese, tak si můžeme jít společně zaskejtovat. Jdeme na to. Takže my už máme dotočeno a ještě připomínám, že na Novelstore Instagramu právě probíhá soutěž o tady ty Y-Soset Dunky. A pokud tě zajímá cokoliv okolo skateboardingu, nezapomeň sledovat na Instagramu a děkuju Novelu, že jsem mohl být součástí tady tohohle videa. Čus!